Já dokud mě nezabijou, tak já budu oťukávat, jo? A udržím tady pár lidí ve fortě. Já si tady dávám 2v1. Prostě tady držím dva lidi, no. A teď mě zabijou. Hej, já jsem je zabil. Ty dva lidi, co mě tady hantili, jsem zabil. To bude dobrý klip. A druhou vlajku jim možná zničím. Jo, budovu. Jo, zničil jsem tu vlajku druhou. A tahám za sebou teď 5 lidí pryč.
Furt je okousávám, jo, ničím sapličko teď. Nebo recoveryčko zkusím zničit. No, ve čtyřech mě dali, no, nakonec. Stavej novou flak faktorku, jestli tam někdo stihnete dojet rychle.